Vzpomínám si, když jsem se zamiloval, když jsem poprvé viděl moji budoucí manželku a bylo to na konci 7. třídy základní školy, tak mě srdce poskočilo a když jsme měli první rande, tak to byl obrovský adrenalin. Dodnes vidím, jak jede výtahem dolů v paneláku, kde bydlela, a srdce mi tlouklo a čekal jsem na ten okamžik, kdy se otevřou dveře a já ji uvidím a řekneme si ahoj. Byli jsme zamilovaní, byli jsme šťastní. Dnešní společnost a vlastně televizní seriály a to, co vidíme kolem sebe, nás často vede do takové představy, že celý život je úžasná zamilovanost. Ale člověk brzy zjistí, že takto to nefunguje. A že zamilovanost postupně vyprchá a přijde normální realita života. A i když to člověk nechce, přijdou první manželské krize. Někdo si možná řekne, no věřící lidi to mají snazší, protože víra jim nedovolí vlastně prožívat nějakou krizi a řešit ji nějakým špatným způsobem. Ale já jsem věřící a moje manželka také a tu krizi v manželství jsme prožili ne jednou za těch 31 let, co jsme spolu, těch krizí bylo několik. A vzpomínám si na jednu, která byla kvůli mně, a vzpomínám si na to, jak manželka to řešila. Nic mi nevyčítala. A co jsem věděl, že dělá a co jí dávalo obrovskou sílu, bylo to, že se modlila. Modlila se a čekala. Čekala, jestli přijdu k rozumu. A musím se přiznat, že jsem jí nesmírně vděčný za to, jak se k tomu, co bylo, postavila. A jsem dneska nesmírně vděčný, že jsem ten krok pryč neudělal. A musím taky otevřeně říct, že dnes náš vztah je mnohem silnější. A jsem šťastný, že jsme spolu, protože za těch 31 let se dokážeme úžasně pochopit, dokážeme se smát stejným věcem, dokážeme jenom malinko naznačit a už přesně víme, co kdo tím myslí, protože se dokonale známe. A uvědomil jsem si, že s touto ženou chci zestárnout. Zkušenost mých kamarádů, kteří se rozvedli jednou, dvakrát, tak často mi řekli, víš Jindro, dneska už bych se poprvé nerozváděl. Protože jsem zjistil, že za nějaký čas dojdeš do stejného bodu, ve kterém jsi byl v tom prvním manželství a že řešením není rozchod. Možná v současné době prožíváte těžkou, složitou životní situaci. Jste v krizi v manželství a řešíte si to, jestli zůstat nebo odejít. Chci vám říct, že z mé osobní zkušenosti to nejlepší řešení je zůstat, překonat to. Protože když se podíváte potom zpětně, tak je úžasné vidět, co jste s tím partnerem v životě prošli a jak jste ty krize překonali. A můžete se také stát posilou a určitou motivací pro ty, kteří budou prožívat něco podobného, co vy.